Dámy a pánové, pěkné odpoledne. Myslím, že základní zpráva z Kongresu Občanské demokratické strany zní: ODS je zpět. My jsme zvolili nové vedení, upravili stanovy, ale to nejpodstatnější je, že Občanská demokratická strana získala novou energii, nový impuls a ode dneška se už nebude zabývat svými vnitřními problémy, ale znovu začne aktivně oslovovat veřejnost a bude dělat všechno proto, aby se brzy stala opět významnou politickou silou v naší zemi. Ten dnešní kongres, nebo ty dva dny kongresu, jasně ukázali novou energii Občanské demokratické strany, to, že máme znovu motivovanou členskou základnu, která je si dobře vědoma toho, že do čela ODS na kandidátní listiny musí vybírat lidi, kteří dokáží oslovit veřejnost, kteří se těší důvěře voličů. Já se vůbec nebojím, že by došlo k nějaké kolizi různých procesů vnitř Občanské demokratické strany. My jsme si samozřejmě vědomi blízkosti termínu voleb do Evropského parlamentu. Jsme si vědomi toho, že cesta ODS zpátky nahoru bude dlouhá, ale jsme připraveni udělat všechno proto, abychom už v těchto volbách dokázali dobrým způsobem oslovit veřejnost. A myslím si, že tady máme jednu výhodu. Občanská demokratická strana je dlouhodobě výrazně vyprofilovanou politickou stranou právě v evropských otázkách. My jsme strana, která určitě nejdůsledněji hájí zájmy českých občanů a je jenom na nás, abychom to voličům připomněli a abychom jim nabídli program, který ukáže, že nám mají dát právě v evropských volbách důvěru. Já bych chtěl jenom potvrdit, že ten kongres byl velmi pracovní a já jsem tomu rád. Já jsem svolal hned na zítřek jednání grémia, protože to bude takové vlastně první řádné jednání, na kterém se sejdeme, a ten úkol je jasný. My si musíme rozdělit úkoly mezi sebou, úkoly tak, aby každý ze členů vedení věděl, co má dělat, za co odpovídal, a pak budeme pokračovat dál. To, co se odehrálo na kongresu, byly volby do vedení Občanské demokratické strany. Všichni dobře víte, že už delší dobu se z členské základny ozývaly hlasy, aby vedení bylo nové, aby tam nebyli lidé, kteří působili v tom předcházejícím vedení. Nebyl jsem to já, kdo stavěl novost jako základní podmínku pro účast v novém vedení. Nicméně tato vůle členské základny se projevila i tady na kongresu. To ale vůbec neznamená, já jsem to také řekl ve svém závěrečném projevu, že by lidé, kteří třeba neuspěli při těchto volbách do vedení Občanské demokratické strany, neměli být dále aktivními členy ODS a že by neměli mít dostatečný prostor pro to, aby mohli dát všechny svoje síly do služeb Občanské demokratické strany. My určitě nebudeme plýtvat talenty a schopnostmi lidí, jako je paní Němcová nebo Jiří Pospíšil, to budou nadále aktivní členové poslaneckého klubu Občanské demokratické strany a budou nadále výraznými tvářemi naší politické strany. Stínová vláda je jedním z velkých prvních úkolů, před kterými budu stát. Je potřeba, aby co nejrychleji měla Občanská demokratická strana tým mluvčích pro jednotlivé rezorty, pro jednotlivé politické oblasti, ale já, přestože mám v hlavě už určitá jména, tak nejprve chci mluvit s těmi lidmi, kterých se to týká, a pak až potom jsem připraven je sdělovat veřejnosti. Ne, tak to by ta moje odpověď určitě nemohla být interpretována. Já jsem v tuto chvíli řekl pouze to, že o tom, kdo bude ve stínové vládě, budu teprve vést jednání a samozřejmě je to logické a je to i otázka vnitřní kultury Občanské demokratické strany, na které si ode dneška velmi zakládáme, že než budu o někom mluvit v médiích, tak nejprve budu hovořit s ním. Úkolem Občanské demokratické strany jako konzervativní strany je samozřejmě hájit důsledně parlamentní demokracii, hájit také svobodu jednotlivce proti všemu, co jednotlivce omezuje, a ochrana parlamentní demokracie bude nepochybně jedním z našich prioritních témat. Ale nejde jenom o vztah k prezidentu republiky a jeho případným aktivitám, které napínají tu vazbu mezi prezidentem a parlamentem, ale jde samozřejmě taky třeba i otázky
manažerského způsobu řízení, takové té nové antipolitiky, která se tu objevuje. To všechno jsou věci, které Občanská demokratická strana bude tematizovat. My jsme dnes a odcházíme z tohoto kongresu jako silná, konzolidovaná, sjednocená politická strana a budeme parlamentní demokracii a svobodu jednotlivce hájit velmi důsledně. TOP 09 je náš přirozený partner v pravé části politického spektra. Já si myslím, že naši hlavní političtí soupeři jsou jinde. Samozřejmě narážíte ve svém dotazu na to, že momentálně Občanská demokratická strana po prohraných volbách nedisponuje příliš velkou politickou silou, ale my odcházíme z tohoto kongresu s tím, že to brzy změníme a že budeme mít takový program, který nám co nejrychleji vrátí naše voliče.